Ahoj, já jsem Vláka chvátil a celý život e, dělám hry. Vlastně už od dětství. A když říkám od dětství, tak tam je důležité si uvědomit, že já jsem byl, vyrůstal vlastně v době, kdy žádné hry skoro nebyly dostupné. A někdy a, v 70. a 80. letech, tak vlastně a, tady nikdo neměl počítače, a, kromě velkých sálových počítačů. A, tam, právě třeba na velkém sálovém počítači, v práci mojí maminky, která pracovala ve výzkumném ústavu Pletarském, jsem vlastně poprvé viděl počítač. Obrovský monstrum přes, přes celou velkou místnost a, a k tomu malá klávesnička, malý monitor, prostě s textovým vstupem a výstupem. A i tam se dali hrát nějaké hry, kdy člověk jako napsal nějaký příkaz a ono to něco jako vypsalo zpátky. A to mě strašně fascinovalo. A i když to fakt bylo úplně jako základní a jednoduchý. A stejně tak třeba, kde se dali hrát trošku hry, byly nějaké videoherní takový ty pouťový maringotky, kde byly nějaký arkádové hry a u toho jsem taky vydržel stát a koukat na to. Já jsem třeba neměl ty dvou korny, které bych do toho házel. A pak třeba doma jsem si vymýšlel jako vlastní a hra. Měl jsem takovou stavebnici, se jsem si Mozaika s takovými čtverečkami malýma a takovou mřížkou, do které se zasunovaly. A tam jsem si ty hry vymýšlel a vlastně z takové pixelové grafiky, která v nás hry nebyla, jsem si jako vytvářel a, hrál jsem si je. I když třeba přesunout raketku o dva pixely doleva znamenalo jako ji vyndat a prostě naskládat znova, tak jsem prostě to dělal, protože ta fascinace byla fakt jako velká tím a ty možnosti opravdu jako moc nebyly. Pak ještě existovaly takový ty malé Andeldy, Nintendo různý a tak. To jsem taky žádný neměl, ale kdykoliv jsem měl možnost se k tomu dostat. <laughs> prostě paráda. A, a vlastně a programovat jsem se naučil z takového nečekaného zdroje v časopisu Květy, který stále vychází. A kdyby se to asi dneska nečekali, tak tehdy vycházela série článků o programování v jazyce Basic na počítač iQ151. Tak to jsem si prostě načetl a z toho jsem se naučil programovat a na základě vlastně tohohle jsem napsal i svou první hru, která měla asi 20 stránek ve velkém čtverečku, sešitě, byla právě v tom basicu a já jsem ji nikdy jako do toho počítače nepřepsal, ale tak nějak si představuju, že by fungovala, byla to nějaká taková ekonomická simulace a to jsem měl právě na tom velkém salvím počítači a hry ale mě mi přišlo, že je jako slabá, jako, že tam chybí nějaký zajímavý eventy jako zemětřesení a povstání a takové věci. A a tak jsem si prostě takovouhle hru napsal, kde člověk teda jako mu to vypsalo stav jeho království, on dal nějaký příkazy, jak, jak, se rozdělí obilí a co se bude dělat s koněma, krávama a takové věci a ono to jako vygenerovalo další tah. Tahle ta vlastně fascinace pak jako a došla trošku naplnění pak až na střední škole na, na, na gymnáziu, kde jsme měli právě ty počítače IQ 151, s kterými už jsem teoreticky uměl pracovat. Takže jsem kdykoliv mohl, jsem mohl, tak jsem do té počítačové učebny šel a něco se tam prostě napsal, nějakou hru, teda, co se budeme povídat to ostatní. Programování jsem trošku ignoroval. V té době taky už někteří spolužáci začali mít ty osmibitové počítače, třeba ZX Spectrum a takové věci. A tak to jsem byl zase jako častým návštěvníkem a, a, a tam jsme spolu třeba něco hráli nebo něco zkoušeli programovat a byla to taková jako. Tehdy vlastně nebyl internet, jo? to byla doba, nebo nebyl internet jako známe dnes, prostě nebyl dostupný lidem, nebyly webové stránky a tady tyhle ty věci. Takže informace člověk musel schánět od jiných nadšenců a to bylo taky jako fajn, že člověk ty lidi jako poznal a, a se společným zájmem a, a Prostě vyžadovalo to opravdu jako poměrně velkou investici, takže se tomu opravdu věnovali jenom ti největší nadšenci. Investici myslím časovou. A, a pak jsem měl konečně vlastní počítač, Commodore 64. A to bylo taky hrozně fajn. A já jsem na začátku dostal ten počítač, ale bez jakýhokoliv záznamového média. Já jsem měl jenom ten počítač, neměl jsem možnost něco jako nahrát z kazety nebo na kazetu. Ale i to mi stačilo, protože jsem si mohl naprogramovat nějakou hru. Sice až jsem počítač vypnul, tak zmizela, ale mě to nevadilo, jo. A teprve později jsem dostal kazetovou jednotku a později dokonce i disketovou, což teda bylo takový jako z dnešního stran z, pohledu jako legrační média, protože se na ně vešlo asi 150 kg. Ale furt už to bylo něco, na ten počítač měl paměť asi 48 kg nebo něco takového, takže, takže jako dostu, využitelnou, takže to nevadilo. A na tom jsem si už pak opravdu programoval i věci, které jsem mohl dělat i jako několik dní v kuse. A vlastně na tom jsem i naprogramoval svou první a hru, která se dočkala nějakého zveřejnění. To bylo ještě před revolucí a Třinecké železárny vyhlásily soutěž, vlastně jako jak byl takový jako pokrokový tendence tehdy, tak vyhlásili soutěž prostě o nejlepší počítačovou hru a s tématem Třinecký železáren. Takže, <laughs> tak mi přišlo jako super, takže jsem udělal hru s tématem a Třinecký železáren, kde teda pobíhal takový dělník a se dohlížel na výrobní linku automatickou, kde prostě jezdili nějaký výrobky a čas od času ty výrobky se rozbily nebo neměly, ten požadovaný tvar, barvu, tak on musel tam jít a opravit to a běhal přitom po takové továrně, kde jako se vysouvaly pily a valily se v matice a kapaly obrovské kapky oleje a musel používat nějaký výtahy a žebříky a tak a občas musel dojít jako k pác, aby spustil zase další výrobek. Byl takový jako time management, jo? protože nemělo cenu tam běžet k jednomu výrobku, ale že už tam bylo víc prostě rozbitých, tak to tam člověk jako běžel opravit. Byla tam podmínka, že ve hře musí být název a znak Třineckých železáren. Název jsem tam opravdu napsal hned jako do úvodní scény, kde, ten, kde přijde jako aplikant na pracovní pohovor. A tam je napsaný název Třinecké železárny Velké nové socialistické revoluce. Nositel řádu práce takhle nad tím, co ho přijímá na takové velké ceduli. A znak jsem pak udělal tak, že v jednom z posledních levlů se valí několik velkých znaků členských železáren a zabíjí toho hráče, když ho trefí. Teda jako, což to nevím, jestli bylo úplně v souhledu s tím, co si představovali, ale podmínky to splňovalo. A já jsem tehdy získal svůj první honorář za, za programování her a to byla poukázka na nákup v obchodním domě Prior v hodnotě 500 korun. Uh, takže to byl takový první komerční úspěch, který tak nějak předznamenal tu míru komerčních úspěchů pozdějších, Teda bych řekl. No a pak už jsem dostal i PC, to už bylo vlastně uh, ještě uh, už během jako vysoké školy. A Já jsem šel na informatiku a na výšku a, a tam vlastně jsem uh, získal právě hlavně přístup k těm počítačům, už potom přístup k síti a a tam už vlastně se začalo, dalo začít opravdu něco dělat jako zajímavějšího. Já když si vzpomínám na tu školu, tak vzpomínám na tu dobu, kdy jsem tam seděl v té počítačové, uč, uč, učil mě a něco dělal, protože na ty přednášky jsem přestal chodit poměrně a rychle, když jsem zjistil, že se stejně jako ty zkoušky nějak zvládnou. A, a takže vlastně jako opravdu to byl hlavně pro mě přístup jednak a k těm počítačům a jednak k lidem, kteří vlastně jako, zase měli jako podobný, a podobný zájmy a, a, zkušenosti a tak dál. A takže a tam jsem pak vlastně už dělal nějaký další jako drobný a drobný hry a asi jedna z nejznámějších, která pak si žila chvilku vlastním životem nebo celkem dlouho, se jmenuje Červy a je to hra, která kterou může hrát na jednom počítači až 6 uh, šest lidí, protože každý má dvě klávesy a ovládá tam nějaký červy, který se bloku, blokují navzájem. A to tehdy bylo hodně populární, protože tehdy ty multiplayerové hry vlastně díky tomu, že nebyl pořádně, nebyl pořádně internet a, a vlastně lokální sítě byly taky poměrně vzácné, takže ty multiplayerové hry se moc jako neviděly. Takže to byla najednou společenská zábava od takové té osamělé gíkovské. Takže opravdu třeba, když člověk přišel do té učebny a viděl, že na čtyřech počítačích tam vlastně prostě šest lidí jako hraje červy a na každým, na každým, šest lidí, tak to jako výrazně znásobilo i tu kapacitu té učebny, která tehdy těch počítačů neměla moc. Akorát potom později, když jsme byli už správci té počítačové učebny, jako v pozdějších ročnících s kamarádem ragimem Křivánkem, Rumunem. A tak e, nám a přišel pak jeden profesor a říká Kluci, zjistěte, kdo vyrobil ty červy. Mně to tam lidi hrají v hodinách a to se nedá při tom učit. Takže, e, svému to neřekli teda. E, ale, ale bylo to prostě, bylo to jako, ještě jsme měli vlastně jednu takovou zajímavou věc, zase z toho hlediska, jako multiplayerového, my jsme a, několik z těch našich her, co jsme během toho udělali, jako jednoduchý vlastně, počítačové hry, a, tak jsme združili do, a, do jednoho programu, kterým jsme říkali Gamebox, bylo jich tam asi sedm, a, a nechali jsme ho tam prostě jako nainstalované na těch počítačích a puštěný a udělali jsme to, že ty nejlepší výsledky, ty score, se ukládají vlastně jako společně ze všech těch počítačů. Takže i když to nebyl, nebyl, internet ještě, ještě, když to, ještě to, nešlo přes internet, tak to šlo přes tu lokální síť a ty lidi se mohli jako překonávat v tom, kdo nehraje větší skóre. A to jako výrazně zvýšilo popularitu těch her a opravdu jako člověk přišel do učebny a viděl, tamhle hrajou jednu hru, tamhle druhou <laughs> a překonávají se v těch, až to tě bylo celkový skóre ze všech těch her dohromady, takže nemohli ty hry ignorovat, pokud chtěl být nejlepší. No a bylo to prostě zábavná doba, jo, taková v té době, Navíc uh, jsme založili vlastně během vejšky klub deskových her, takže to jsme zase jako, tam se vlastně v tom mým životě se tak jako prolínají ty doby s těma deskovými hrama a počítačovými hrama. A já jsem v té době začínal vlastně dělat i uh, ty deskové hry, takže jsem opravdu uh, strávil tu vejšku hlavně tím, že jsem dělal hry, ale pak vlastně ten zbytek života taky, takže a, takže to se jako dalo čekat. No. A vlastně jsem potom jednu hru dělal i jako svou diplomovou práci. Ono to jako... Byl jsem trochu překvapený, že to prošlo, ale na to vlastně navrhl. Navrhl mi to vlastně sám a vedoucí té katedry, to ještě nebyla fakulta, ale katedra informatiky, tady v Brně na Masarkově univerzitě. A, a říkal, kluci, když vy pořád se zabýváte těma hrama, nechcete se na to udělat i diplomku, tak jo, <laughs> úplně super. Takže jsem jako diplomku dělal strategickou hru. To byla až taky, taky multiplayerová až pro devět hráčů. Už měla takovou celkem jako pěknou a, grafiku, prostě, co tehdy ty počítače jako umožňovaly. Ale zase vzhledem k tomu, že sice jako internet byl, ale nebylo to tak, že by člověk byl běžně, běžně jako na něm a, na něm připojený, tak fungovala tak, a, že člověk si pustil ten program a tomu to hezky ukázalo ten ostrov, jak to jeho, jeho, kus ostrova on tam řekl, tyhle jednotky půjdou sem, tady postavím knihovnu, tady prostě a, a třeba navrbuju nějaké další armády a tady pošlu nějakou zprávu sousedu nebo něco takového. Potom vlastně zmáčil nějaký tlačítko, to vygeneroval soubor, který se poslal mě normálně mailem, až mě přišlo všech devět jako souborů, tak jsem spustil svou verzi, jako Game Masterovskou, kam jsem to všechno nahrál a, a pak jsem vygeneroval odpovědi vlastně a ty jsem zase poslal těm hráčům, takže oni pak se mohli podívat, co se dělo vlastně v ten jeden herní tak, což byl jeden rok vlastně v té hře, kudy se hýbaly jaký armády, co oni viděli, co se dozvěděli, kde byly jaký katastrofy a tak. A a tahle ta hra, co se jmenovala Atlantida, tu jsem vlastně dělal jako diplomovou práci a předtím vlastně a trošku je potom se hrála právě také na té fakultě s kamarádama. Mně nikdy nenapadlo, že bych se těma hrama mohl živit. Jo? Já jsem vlastně možná jako nepřemýšlel vůbec o tom, čím se budu živit, tak jsem nějak jako předpokládal, že asi budu nějaký programátor. Pak jsem odpověděl na první inzerát, který se mi líbil, protože já jsem tu diplomku dodělával vlastně až po škole. Tam byla tedy nějaká možnost si to jako prodloužit to studium. A tak jsem si říkal, dobře, ale přitom budu už asi, asi něco dělat. Tak jsem si jako odpověděl na první inzerát, který se mi líbil a nastoupil jsem někde jako programátor nemocničních systémů. Tam jsem pak asi tři čtvrtě roku souběžně pracoval na té diplomce a souběžně pracoval na nemocničních systémech. A tam to mi jako dalo jasnou, jako já jsem odpověděl na to, co chci v životě dělat, jako spíš. Když teda ve skutečnosti asi nejvýraznější věc, která po mně zůstala v tom nemocničním systému, byla vlastně taky hra, kterou jsem tam, kterou jsem tam doprogramoval, když jsem našel, že tam mají nějaký menu relaxace, podmenu, hry. A tak jsem tam naprogramoval jednu hru, aby si sestřičky mohly, když mají dlouhou službu, něco hrát. Bylo to celý ve grafice, protože jiný, jiný počítače tam neměli. Ale, ale, bylo to takový jako už akčnější a některé ty sestřičky v tom byly zatraceně době. Já jsem tam měl pak data, v té databázi jsem měl ty výsledky, ty bych v životě nenahrál, ty skóre, co tam měli oni. No ale jako potom jsem teda usoudil, že to opravdu není jako práce, kterou bych chtěl dělat a v té době právě a Markin Klíma, s kterým jsem se už znal, my jsme tehdy a s Argymem Přivánkem mu a, a jsem se s ním seznámili právě ohledně právě nějaký práce na pravidlech pro pokročilé dračího doupěté. A on tehdy se právě s Robertem Hoffmanem a ještě Petrem Němcem rozhodli založit i počítačovou pobočku k nakladatelství Altar. A tak nějak prostě nám přišlo fajn, že, by, že bychom se do tohoto pustili s nimi a postupně z toho vnikl Altar Interaktiv, který sídlil tedy ve sklepě Starého domu, v Masarykově čtvrti tady v Brně. Bylo to hodně takový spartánský, ale pro nás to byl splněný sen. Jako teď prostě děláme hry na full time, nemusíme řešit nic jinýho. Občas dokonce přijdou nějaký peníze za to. Tohle bylo prostě fakt bezva, byli jsme čtyři. Já, Rumun, Tomáš Kučarovský a Havran. Měli jsme tam prostě nějaké počítače a, a mohli jsme začít dělat na hře. My jsme chtěli udělat nějakou jako větší hru, ale ještě předtím, než začneme, tak jsme si řekli, uděláme něco jednoduchého. A my jsme si vzpomněli na takovou um, hříčku, co jsme dělali právě uh, během toho, uh, během toho studia, uh, uh, které jsme říkali pak Fish fillet. bylo to prostě o dvou rybách, uh, bylo to inspirované nějakou starou hrou ještě ze, ze, ze ZX Spectra, Thunderbirds. A, byly to dvě ryby, které řešily nějaký logický úkol tím, že posouvali nějaké jako kostičky. A byla opravdu čistě logická hra. A jsme si řekli, OK, taky zkusíme udělat trošku jako hezčejc. No a pak jsme si s tím strašně hráli. Dali jsme tam spoustu jako animací, hlášek. A hezkou hudbu nám udělal Filip Oščádal. Udělali jsme tam asi 70 levelů a udělali jsme to pekelně těžký. Což teda byla taková věc, která taky byla daná tou dobou, v té době, kdy člověk jako zkoumal ten svět těch jako her, tak se setkával jenom s těmi jako nadšencema. Říkám, že to muselo být nutně jako ty nejchytřejší lidi, ale prostě lidi, který baví přemýšlet. Jo? A, a, tak nějak nám to, jo? když to člověk srovná prostě s tím, jak vypadá dneska běžný počítačový hráč, tak to vlastně může být úplně kdokoliv. Jako. Ale a, tehdy a, to byly fakt jako díkové nadšenci. A, nám to přišlo jako hrozně jako cool, že ta hra bude prostě opravdu výjimečná tím, že bude těžká. A kromě toho jsme ji dělali i zábavnou, což jako zábavnou, co se týče právě těch různých, jako, že tam byl příběh, animace a vtipný rozhovory a tak. Což jako je možná jako trošku kontraproduktivní, ale my jsme tehdy vlastně dělali, říkám tehdy, já jsem to dělal vlastně celý život, <laughs> dělali ty věci tak, aby, aby se líbily nám, tak jak nám to přišlo fajn. A a nikdy jsme jako pořádně neřešili, a jaká je situace na trhu, jaká bude cílová skupina a tak. Takže jsme udělali tuhle hru, trvalo nám to asi rok a měli jsme u toho pak vyhlášenou velkou soutěž, kdo to první dořeší celý. Jako, a t, aby se to nedalo heknout, tak do, dořešit znamenalo poslat nám vlastně řešení všech místností, které se ukládaly. A jako pak jsme se trošku obávali, jestli to vůbec někdy někdo vyřeší, ale slíbili jsme počítač tomu, kdo to vyřeší. A tak e, nakonec to vlastně vyhrál to člověk, pan inženýr Tuma. To si pamatuju, protože jako na, opravdu, ten byl opravdu jako o veliký kus před ostatními, kdo to jako kdy dohráli. A pak jsme zjistili, když jsme se s ním povídali, že je to člověk, který uh, jako svou práci někde propojuje nějaký Linuxový a Windowsový servery a te další strašnosti, což je takové jako, mě to zněla jak černá magie v tom počítačovém světě, takže pro něj nějaký prostě dvě rybky, které mají někde přesouvat bloky, byla vlastně odpočínková hra. Tak, uh, takže, uh, jo, ale vyšlo to vlastně jenom v Česku. Vyšlo to jenom v Česku a uh, tehdy se hry vydávaly v krabicích. Jenom, jo, nebyla jako jiná možnost distribuce. Nedostali jsme to pořádně nikam ven. A až vlastně potom, po roce 2000, se to dostalo jako do světa, protože my jsme uvolnili ty zdrojáky. Nějak se toho chytla komunita. Úplně nečekaným způsobem. Udělali něco, čemu se říkalo Fishvalec Next Generation, A kde to teda jako celý přeprogram jsme to měli napsaný v Pascalu, tak to přepsali do nějakého, jako, do nějakého C nebo do něčeho a dodělali tam nějaký, jako, nějakou funkčnost, ale opravdu jako zachovali celý jinak, jako dodělali tam třeba Andu, což jako <laughs> u logických hry je hodně dobrá věc, až u logických hry, kde prostě jeden blbý pohyb způsobí, že ta ryba umře. A pokud to člověk neměl sejhnutý, tak aby to hrál znova. A, a vlastně pak se to žilo jako vlastním životem. A mě fakt jako překvapovalo, taky jako úplně jiným životem, než by to žilo, kdyby jako to bylo nějak jako komerčně úspěšný. Například a se tam a přidala bulharská lokalizace a švédská lokalizace, nebo něco takového, jo? slovinská, jo? Že, a, že vlastně opravdu ta komunita se toho chytila moc pěkně. Pak prostě vznikaly nějaké další levely, nějaký, jo? je to je to něco, co mě jako fakt jako hodně těší, když vidím, že nejen, že si to ty lidi hrají, ale že do toho dokážou investovat prostě svůj čas. Tak se dá to Fishflex Next Generation, myslím, hrát i na nějakých mobilech nebo něco takového najít, nevím, jestli to ještě jede. A, ale a, jako dost mě to těší taková věc. Jo. Zároveň které musím říct, že ta práce na těch Fish a byla hrozně zábavná. Zábavná v tom smyslu, že jsme si mohli jako dovolit tam dát úplně všechno, protože jsme byli maličký tým, jako, a, a mohli jsme si dovolit si s kým hrozně hrát, a nás to bavilo, jak jsme si s kým hráli, takže všechny ty nápady na různé animace, hlášky a tak. Nemuseli jsme jako dneska, kdyby jsme to dělali v nějaký hře, tak budeme muset někde sepsat, co všechno tam má být, pak, se, pak to poslat někde jako třeba na, na, na dubbing a a jo, jo, prostě, jo, někdy se to schválit, pak to poslat grafikům a něco prostě, byl by to proces. Tady jsme se mohli prostě sednout a během jednoho dne vymyslet nějakou kravinu, nechat ji nakreslit a, a, a rovnou prostě namluvit a udělat, protože jsme si z většinu těch věcí namlouvali sami v úvodu hned v prvním levelu a tam se představují ty herní prvky a tam je takový velký válec a říká jsem těžký ocelový válec. Tak. To namlouval Martin Klíma prostě přímo, prostě, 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 jako, ani jsme to jak moc řešili. A spoustu věcí třeba a, namlouvala moje žena Marcela. Tam <laughs> jako nějaké hlášky, které od nějakých potvůrek nebo předmětů, <laughs> jako, která nám tam pomáhala to i skriptovat. Byla tam prostě pěkná hudba, o to Filipa a mně se třeba hrozně líbila jedna skladba, která tam byla. Já jsem vždycky, že to tak jako pobrukuju. A pak nás napadlo, z tou takový jako zajímavý vkýpek. A tam byl jeden level, ve kterém byla potopená vikingská loď. A seděl tam takhle kostry těch vikingů, kteří jako mysleli, že jedou do Valhaly. A my jsme tam udělali, že ta hudba najednou prostě začala hrát a najednou přestala. A ty vikingové si toho všimli a jenka přestali hrát? <laughs> Co se děje? Jako, jo? A ten prostě jeden, ten vedoucí viking tam řekl, nevadí, zaspíváme si sami. Olaf solo. A, a, a pak vlastně ti vikingové začnou A takhle jako více hlasně jako zpívat. Ty hlasy jsou teda všechny jako moje, kromě jednoho. Já jsem neuměl pískat a jeden ten hlas je pískaný a to píská zároveň moje žena Havran. <laughs> tak jsme pak dali jako dohromady a je to prostě je to ta hudba, jako, jo, ty jednotlivé hlasy. A, a je to takový jako vkýpek, jak říkám, který prostě si dotek jako pamatuju a mám z něj radost. A vlastně byla to takový jako okamžitý nápad, který jsme tam prostě hned udělali. Hudba je v tahu. Jak je to se... Se... Co to se děje? Nevadí, vámci. Olaf Solo. nebo právě tady jako vidět i, jak jako to není cílený opravdu na to, na, na nějaké jako zvažování jako komerční nebo tak. A v posledním úplně, v posledním levelu, nebo v jednom z posledních levelů, z těch cílových, a, kde bylo ta úkol zjistit, proč se ztrácejí lodě a letadla v bermudském trojuhelníku, tak tam se přišlo na to, že tam jsou jako sedí dva bohové, a hrají hru lodě. Takový říká A3 zásah a tak jako. A vždycky, když jako řekne zásah potopená, tak se někde na, na pozadí prostě padá nějaký vrak lodě nebo letadla nebo něco takového. No ale to nejsou jenom tak jako naskriptované hlášky. A my jsme opravdu, jsem tam se napsal jako algoritmus, že oni hrají prostě ty lodě. Že opravdu jako mají ty lodě nějak rozmístěný a opravdu prostě ty políčka jako si vyškrtávají a tak a hrajou to po jinak a ten jeden z nich dokonce podvádí. A on opravdu jako, jako, že ten pak jako řekne, ten druhý řekne, to není možný, tam nemůže být voda, tam musí pokračovat ta loď. Ten řekne, a promiň, spletl jsem se. <laughs> nebo, nebo jo, něco takového a jako, že opravdu to jako sedí, takže to opravdu ten algoritmus na to hraní těch lodí, jako, a, což je poměrně jednoduchá hra, ale Kromě toho, že se to možná lidi ani jako nevšimnou, že by, jako nepředpokládám, že by někdo si kreslil, jako co dělají ty bohové a zkoušel, jestli opravdu hrají lodě, tak hlavně se tam většina lidí vůbec nedostane do toho levelu, jo. Ale zase bylo to prostě práce na den a, a bavilo nás to. Když si představím, že předtím jsem vlastně dělal hry zadarmo, a jako bez jakýkoliv komerčního potenciálu, tak to jako smysl dává. Protože jsme opravdu nad tím nikdy takhle moc přemýšleli jako, jako nad biznesem. O to jsme měli pak jako jiný lidi, aby nad tím přemýšleli jako nad biznesem. <laughs> no a když se dělal ten tak byl tak byl, a Altar ještě hlavně jako to papírové nakladatelství. A tím pádem a tam se ty moje práce jako prolínaly, protože já jsem vlastně zároveň s tím a, dělal a, na nějakých projektech pro, pro to nakladatelství. A tím vlastně byla první vydaná hra a arena, která vlastně jako původně vůbec ne, neměla být deskovka, to měl být soubojový systém pro RPG stolní, ale nějak prostě, jak jsem si s tím hrál, tak mi to připomínalo čím dále víc jako deskovku, tak jsem si řekl, no, tak dobře. A udělal jsem z toho deskovku, je to prostě takový uh, souboj gladiátorů v aréně, ale takový jako netypický v tom, já jsem tehdy dělal historický šerm, totiž ještě navíc. Jako nejdřív historický šem, pak prostě takové ty dřevárny, larpy, bitvy. A takže ta, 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 arena prostě zobrazuje opravdu ten boj, kde prostě oba, oba ty pře, protivníci přemýšlí, co udělají, snaží se prostě odhadnout toho nepřítele a tak. Používá se v ní kostka, ale takže se nastavuje to číslo a ten soupeř musí u, uhodnout, co na tom je. Ale je to takový většinou, že když se udělám nějaký útok, tak tam nastavím číslo v nějakém rozsahu podle toho útoku a on má podle svých obraných, podle svého obraného postoje nějaký počet odhadů, a když se trefí, a když, když jak tak to vykryl a nic se nestane, a když se netrefí, tak dostane tím větší zranění, čím větší číslo jsem já na té kostce nastavil. Takže takový jako hodně jako, OK, tak budu hádat ty dvě největší čísla. No to on dá, ale to, tak já bych možná to největší, on nejspíš stejně nedá. Já takový jako souboj myslí, k tomu ještě souboj těch jako akcí a tak, to bylo, to bylo fajn. Jako, má to zase svoje fanoušky, co na to z nostalgie vzpomínají, ale když jsme to zkoušeli prostě nabízet venku, tak se nějaký nakladatel prostě ptal, dobře, ale když tam ta kostka procesní prostě nehodí, tak to bylo <laughs> nepochopení. A, a, taky jsem tam napsal svou jedinou knížku, první a jedinou, a během téhle práce, a to bylo o A byl to game book, tedy taková ta knížka, kterou člověk jako přečte kousek a pak tam má nějaké možnosti podle toho, kterou si vybere, tak pokračuje na nějakým konkrétním dalším odstavci očíslovaným. A tam jsem si jako uvědomil, že často vlastně dělám ty věci, že vlastně když já si něco zahraju, nějakou hru a hrozně se mi líbí, tak jako nemám potřebu říct že to bych chtěl udělat taky. A když si zahraju nějakou hru a prostě řeknu se, že tohle by se dalo přece udělat líp, <laughs> tak to je to, co mě jako motivuje. A já jsem vlastně ty uh, gamebook jako moc nehrál, že mě jako moc nebavili, protože mi přišli takový jako suchý a že se budou moc vážně a tak jako. Tak jsem vlastně toho Norika postavil jinak, je to taková jako trošku parodie na, na gamebook, která zároveň která jako funguje jako gamebook jako. A strašně jsem si to užíval, psal jsem to asi tři roky, vždycky je poslední měsíc prázdnin z nějakého důvodu. <laughs> jako když přijel z těch všech táborů a cest a tak jako. A, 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 a tak jsem pokročil v tom Norikově, až jsem to jako dopsal, tak to altar vydal. A Tomáš Kučerovský k tomu kreslil obrázky a, a krásnou obálku. Ta knížka má hrozně dlouhý název, kde každý další rádek je psaný menším písmem. A ten poslední už se vůbec nedá přečíst, a je tam napsaný, tohle už doufám nikdo nepřečte. A teď udělali dotisk s lepší technologií a už se to dá přečíst. A, takže to, to mě přišlo teda fajn, že se ještě pořád udělal jako dotisk téhle knížky. A, takže to jsem tak jako užíval. Jako, jak říkám, já mám rád hry v jakýkoliv podobě. A když je někde nějaký jako větší projekt, tak vždycky jako ty menší projekty většinou jsou z té druhé jako oblasti. Po těch Fish jsme začali dělat a, na hře Original War, kterou jsme měli už vlastně rozmyšlenou předem, protože jak říkám, my jsme chtěli vlastně dělat nějakou větší hru a tady tohle to byl jeden z projektů, který jsme jako zvažovali. My jsme měli rádi realtimeové strategie a měli jsme rádi RPG, či tak jsme se rozhodli dát to trošku jako dohromady, jo, tyhle dva žánry. A vlastně jsem potřeboval nějaký téma, kde by byly limitované zdroje, protože tehdy zrovna začínala taková tendence, a hry jako Kanada a tak, kde vlastně to bylo odčinal větší jako masový produkci těch jednotek. o to chrlit ty hromady jednotek a ty někam posílat. A my jsme šli vlastně úplně opačným směrem. Udělali jsme hru, kde se nedají vyrábět noví lidi a je to o tom jako využívat co nejefektivněji, uchránit je před tím, aby umřeli, starat se o ně a jako pak vlastně člověk vyrábí ještě nějaké jako vozidla a ty, o ty se taky stará. Aby tam byly prostě limitované ty resursy, aby to nebylo o tom, Uh, jak rychle člověk stihne jako vyrábět a posílat je někam, ale aby to bylo o tom, jak dobře se s nimi dokáže s tím uh, limitovaným množstvím, co má a uh, jak efektivně je dokáže využít. Tehdy právě mi kamarád Petr Tobola doporučil knížku Poslední den stvoření od Wolfganga Jeského, která říkala, že by jako mě mohla zaujmout právě proto, že tam jako uh, podobný téma mají. A já jsem si to přečetl a ten námět se mi hrozně líbil. Ten námět právě o nějakým konfliktu vojenským, který se odehrává v dávné minulosti pomocí stroje času. A vlastně ta knížka pak má i další jako takový jako roviny nějaký politický. A tak já jsem si to vzal jenom jako ten námět, jo. Se mi hrozně líbilo to, že se bojuje prostě v minulosti o nějaký budoucí zdroje. A ten příběh se navíc ještě vypráví tak jako postupně z různých pohledů, jo. On vlastně začíná a z pohledu a, té americké kampaně amerického vojáka. Ti američani při nějaké expedici na Sibiři v Rusku, jako vědecký, našli nějaký zdroj úžasného materiálu, úžasného zdroje energie a zároveň už někdy jako předtím našli i jako stroj času, který se dá touhletou uh, látkou, kým, který říkali teda Siberit, protože byl narazen na Sibiři, pohánět, tak to prostě utajili a udělali prostě tajný projekt, kdy chtěli když už měli ten stroj čas taky do minulosti, ale ten Siberit vytěžit a tedy se ještě dalo přejít prostě na Aljašku suchou nohou, <laughs> prostě má dvě miliony let, tak vlastně přesunout ho jako na Aljašku a tam ho uložit, aby ho tam pak mohli v budoucnosti najít. součástí této mise, tedy jednosměrné, že tam prostě budou muset zůstat, byl právě i ten hlavní hrdina té americké kampaně, tak prostě se rozloučí se všema tady a vydá se do minulosti a tam zjistí, že jako se tvrdě bojuje, že narazili právě na Rusy, který vůbec neví, jak se tam dostali, proč se tam dostali, jo, ale který to tam prostě brání, ty ložiska toho Siberitu. A do toho se jim začnou montovat ještě žoldáci, najatý někde nějakýma ropnýma mocnostma, protože ropné mocnosti vůbec nestojí o to, aby někde byl nějaký úžasný zdroj energie, a, ať už je na Aljašce nebo na Sibiři, a posílají tam vlastně jako svoje síly, aby, aby ty ložiska zničily. To tyhle, vlastně, tyhle tři strany tam tedy jako bojují. My jsme nakonec udělali jenom a dvě kampaně, protože už jsme to potřebovali vydat, ale měli jsme pláno, naplánováno, že uděláme i tu arabskou a vlastně tu, tu žoldářskou. A na tu, na tu jsme tam měli vlastně připraveny i nějaké jako částky toho příběhu v té americké a ruské kampani. Ono to navíc ještě mělo pak víc konců, třeba ta. A ty kampaně se pak ještě jako dělily, že člověk se tam ještě vznikla pak nějaká aliance mezi těmi Rusama a, a Američanama, ke které se ten hráč mohl připojit, to byl vlastně úplně separátní pak větev. A celý vlastně to bylo založený právě jako na dvou levelech jako příběhu. Jednak tam byl ten celkový příběh rámcový, který určoval, co se v těch misích má dělat a tak, a pak tam byly vlastně takové jako drobnosti, třeba nepovinný cíle nebo možnosti nějakého rozhodnutí, které se pak někde projevily později, ale to je vlastně furt ještě skriptovaný příběh. Ale to, co já mám na hrách nejradši, vlastně obecně na všech, je ty příběhy, které nejsou jako naskriptované, které jsou, nejsou napsané pro tu hru, ale které ta hra jako tak nějak píše sama. Jo? Takže tím, že člověk měl tam tu, uh, měl tam tu jednotku prostě lidí, kteří jako byli velmi vzácní a těžko se scháněli jako další, protože omezený no, počet jich jako přišel z té budoucnosti, tak se o každýho vlastně staral. Měl každý třeba svůj unikátní obličej jméno, my jsme tam měli tehdy tak takzvaný, editor, kde Tomáš Kučerovský udělal spoustu komponent a, a, ten program uměl z nich poskládat náhodné tváře, takže vlastně každý ten člověk opravdu byl unikátní, který byli teda pevně daný příběhem, ale Doplněný doplněny právě těma generovanýma, ale každý ten voják nebo dělal svoje vlastnosti, skily, které se mohly, mohly mezi jednotlivými levelama vylepšovat. A tím, že člověk musel o ně jako starat, jako o ty lidi, třeba prostě léčit je, když padly, když, když prostě padly k zemi, zkusit jako prchnout z boje, který dřív než se tohle to stane. Jo, a a tak to vlastně psalo takové jako drobné příběhy, ta vlastní hra právě, jak třeba člověk prostě jel rychle, ještě naložil doktora, prostě jel ještě zachránit ty vojáky, který někde jako umírali už a tak po bitvě. A to mně přijde, že proto se to vlastně lidem líbí. V té době už začínaly 3D hry. A my jsme jako neměli žádný engine, ono tehdy se nedalo jen tak říct si, hm, použijeme Unreal nebo Godot nebo Unity. Jo? Tam prostě vlastně takové možnosti nebyly, takže vlastně pokud člověk chtěl 3D hru, tak se ten engine v podstatě musel napsat. A, a, ale my jsme právě vymysleli takový způsob, jak udělat jako 3D hru s 2D grafikou. Nebo jako s některými jako výhodami té 3D hry. A my jsme se rozhodli, že uděláme jako 2D engine se spritama, ale že ty sprity budou mít i zetkovou souhradnici vlastně, že budou mít takovou jako hloubkovou mapu. Takže vlastně, když pak člověk dává ty věci dohromady a, a počítá se s, tím zetkem, tak je rozhodne, že to z, z toho který vlastně, z kterého toho je ten pixel widget. Jako, jo? Takže člověk může mít hlubokou trávu a, a skrze ní jde člověk a opravdu prostě ta tráva zakrývá mu nohy a nebo prostě může člověk prostě vložit do auta, dělo, takhle jako dovnitř někdo na do nějaký konstrukce, do, nějaké nějaký lafety a to dělo opravdu jako tam vypadá správně a, a, může to pak vyměnit za jiný dělo, za jinou zbraň a, a, a stejně tak stromy, keře, vlastně, že všechno to má tu, a, tu hloubkovou mapu, a, takže to dá vlastně poskládat jinak, než jenom, že jeden sprite překrývá druhý. A v uh, samozřejmě bylo potřeba pak jako ty všechny animace tak jako vyrenderovat ze všech pohledů uh, a nebylo možné tam pak jako posouvat a, nebo úplně volně jako rotovat mapou nebo něco takového. Zase nám to umožnilo ty mapy udělat jako hezký obrázky pomocí nějakého softwaru na renderování krajin. A, a jako pro tu naši hru to bylo jako fajn. Jo? Oni ty 3D hry v té době byly, ale nevypadaly moc hezky, protože díky té limitaci toho množství polygonů to prostě byly takové jako krabičky, ale zase tam bylo jako cool, takový to, že jich tam jako je hodně a, a, a člověk si může prostě to odzumovat a vidět jich ještě mnohem víc a tak. Jako, jo? My jsme teda zůstali u téhle technologie a jako myslím si říkám, že ta hra díky tomu má takový uh, originální feel. To je jako to trošku, co mě přijde zvláštní. Uh, Nejsem si jistý tím názvem, protože to original v tom názvu neznamená originální, ale původní, původní vlastně. A myslím si, že to spousta lidí neví. <laughs> a myslím si, že to znamená originální. A, ale spěrtočet, prostě, prostě to tak je. Abychom ty misi ty kampaně mohli udělat, tak a, jsem vždycky a, jako chtěl, aby ta hra měla co nejkomfortnější editor. Vlastně každá hra, kterou, a, kterou jsme dělali, měla prostě. A, o kterou jsem to dělal já hlavně, a, tak a, měla editor, ve kterým bylo možné tu hru komfortně lagit a třeba hned zkoušet, aby nemusel člověk jako někam přeskakovat. Takže člověk prostě třeba v té Original War vymýšlel tu misi a nastavil tam někde nějaký vojáky, tak mohl na chvilku jako pustit, vyzkoušet, co budou dělat, pak se zase vrátit zpátky do toho stavu, ve kterém to bylo, něco poladit, zkusit to změnit, kdykoliv vlastně během toho ladění člověk mohl skočit do toho editoru, podívat se, co se tam děje, proč se to děje. Jako Tohle to považuji za hrozně důležitou věc, aby ti designéři, co dělají pak ten obsah, měli co, nejdelší, co, nejlepší, vlastně, co nejlepší nástroje. Šlo mi o to tak, že jsem ten editor vlastně sám jako si napsal pro tu Original War, když nám tam právě nechali dělat externě, nedopadlo to, už jsme ho fakt nutně potřebovali, tak to byl takový jako... A, týden, co jsem strávil v práci, jsem prostě vzal dost oblečení, spal jsem pod stolem a prostě ten editor prostě vznikl, aby, abychom mohli dál pokračovat, když jsme tam měli ten zásek. No. A, a... Ale myslím si, že to pak stojí za to a jako i v dalších projektech se snažím tohleto dělat. A to, co je jako zajímavý, a je, že ta hra má doteďka jako komunitu, zase my jsme to uvolnili a ty lidi to prostě vylepšili, udržují to, aby to furt jelo, jinak když, je přestože to je kolik 24 let, 23 let starý, aby to stále jenom na moderních systémech. Jenom letos vyšly asi tři nějaké peče a vylepšení. <laughs> a jako přijde mě to jako až neuvěřitelný, protože komerčně to zase takový úspěch nemělo. Altar Interactive vlastně začínal s poměrně malým kapitálem. Jako v podstatě to, co kluci sehnali. hnali, jako jo, Markin Klíma, Pašík a ten Petr Němec, co sehnali prostě za, a za finance, tak a to jsme měli a s kým jsme museli vystačit, než najdeme vydavatele. A tehdy to ještě tak, jako, to bylo tak jako ještě na hraně, že to šlo opravdu najít vydavatele, který by tu hru jako zafinancoval. A, a nám se to na jednu stranu jsme měli štěstí, že se nám to povedlo, že to zaujalo a, a nakladatel Virgin Interactive ang anglického, dokonce tak, že, prostě, že přiletí jako k nám a jejich zástupce mnoha se Vip a byl to takový jako zkušený, protřelý člověk z toho biznesu. A to si pamatuju, že jsme si říkali, kruciš, tak tohle to ne. <laughs> a ten člověk, když přijede do, té naše, do toho našeho sklepa, <laughs> kde prostě se míchají matrace, na kterých se spí a <laughs> počítače a, a uvidí prostě, jak to tam jako pitlíkujeme, tak to asi jako nám žádný peníze nedají. <laughs> tak jsme v té době uh, zůstali jsme v tom stejným starým baráku, ale uh, podle jsme si být prostě v horním patře, kromě teda toho spodního sklepení a že teda to uděláme kancelář. Opravdu teda, když jako pořád je to prostě ve starým domě, ale já vím, že jsme pro toho pola jeli na letiště a, a do Prahy, a pak jsme teda jeli jako do Brna, a pak nám ještě kluci volali, jak to vezme jako okliku, že to ještě není hotový. A, a oni vlastně z toho sklepa udělali zasedačku, jako všechno tak jako vyklidili, a dali tam koberec prostě a, a, a ještě tam tam poslední chvíli přitloukali lišty a, a, a z toho horního jako kanceláře. Já jsem přijal, jsem byl úplně ohromený to rozhodně, že tam prostě jsme právě osídlili to. Tam byly prostě krásně, jako každý měl ten to místo pracovní a měl tam prostě daný nějaký svoje věci a prostě rozpisy prostě nějaký takový ty práce nebo takový, co jsou jako náčrtky a tak prostě pověšený na náskěnkách a tak. Jako, jako byl jsem jako ohromený, co kluci tady jako zvládli, za tím, co my jsme teda jako vozili, půl aby pak kolem a, Brna. <laughs> a, takže to jako zapůsobili jsme a oni nám dali vlastně a peníze na další vývoj, na vývoj dalšího dema, kde teda nám dali nějaké připomínky, které jsme samozřejmě zohlednili, protože a, to byly opravdu jako zkušený rady. A pak prostě řekli, jo, dobrý, tak dali, že nám na ten prost, vývoj prostě dají teda prostředky. A to byla taková jako krátká doba radosti. A než teda Virgin Interactive se nechal koupit Titus Interactivem, firmou Titus Interactive francouzskou. A, a tam to šlo nějak jako úplně do kytek, protože Titus Interactive koupil Virgin a ty projekty ho nějak jako moc nezajímaly. Rozhodně aspoň ne ten náš. Jako. Takže my jsme tu hru měli už hotovou a nějak s náma nikdo moc nekomunikoval. Naštěstí se pak stalo to, že my jsme byli s tou hrou na nějaké herní výstavě a tam jsme měli prostě jeden počítač, na kterým se dalo hrát Original War, prakticky hotový. A přišel tam takový nenápadný chlápek a zahrál si to a moc se mu to líbilo. A my jsme pak zjistili, že to je Eric Cohen co jmenoval, myslím. A jeden ze dvou zakladatelů a majitelů vlastně toho Titus Interactive. A díky tomu si myslím, že se stalo to, že vlastně si to jako všimli a přece nám to jako vydali. <laughs> Takže jsme měli jako zase chvilku radost, která jako pominula po té zase, co Titus Interactive se dostal do problému. My jsme vlastně nikdy neviděli jediný report, to vyšlo tak nějak jako kiše, bez nějaké jako marketingové podpory. My jsme nikdy neviděli žádný prodejní reporty nebo něco takového. Ta hra měla hrozně pěkný recenze a měla jich hrozně málo. jako, jo. jako, že si pamatuju, že někde jako napsali, že to je prostě Duna 2 a jako skřížená z Baldur's Gate, nebo něco jako až trochu jako přehnaný teda jako hlášky, ale že a většina těch recenzí začínala prostě z ničeho, nic jsme tady jako našli tady tuhle tu hru, která je moc pěkná a v jsme o ní neslyšeli. Jako. A, a, takže, a, takže vlastně jako komerční úspěch to opět nebyl, až zase na to, že mám prostě tu radost to, že to lidi hrajou do teď. Což se jako spousty těch her, co tehdy vycházely, říct jako nedá, jo? že by měli jako, kdyby kolem mě vznikla ta komunita. Tak je to tak nějak vlastně jako už mám pocit standardní prvek toho, co jsme dělali. <laughs> jo, že a prostě jsme ty hry uměli dělat, ale neuměli jsme je jakoby prosazovat nebo nebo komerčně prostě uspůsobovat. To byla takyž hodně jako ten přelom a letí. Byla možná jako ta nejhorší doba na to, aby si člověk dělal hry po svým. Protože předtím někde v nějakých osmdesátkách, začátkem devadesátek, a ještě pořád stačilo prostě poměrně malý studio na to, nebo jeden člověk třeba na to, aby hru udělal. A pak se prostě takže tam nebyly jako takový náklady stačilo, když prostě se pak někde jako šířila a vznikaly prostě ty hry na ty osmibitový počítače a tak, to bylo prostě fajn. A zase jako později, když už byla třeba možnost jako vydávat ty hry online, taky zase taky se dá jako, může se jako prosadit indie autor nebo indie studio s nějakou hrou, která prostě uspěje na Steamu nebo na Kickstarteru třeba. Jo? To, a to jsou jako možnosti, které tehdy nebyly. Tehdy jsme byli opravdu úplně rukojmí těch vydavatelů. prostě jako, když jsem viděl smlouvy, jako ty byly jako opravdu, že vydavatel má všechna práva a my můžeme být rádi, že se s náma vůbec baví. Jo? A tož, to potom trošku předbíhám, ale když jsem dostal první smlouvu na deskovou hru právě z americké firmy, tak jsem byl úplně jako nadšený. To byla, místo jako několika strán prostě plných textů o tom, co nesmíme a co oni můžou, tak jsem dostal jeden papír, na kterém bylo napsané prostě napsaný jako byl napsaný prostě věci, jak prostě to moje, to moje autorství je chráněné a prostě co všechno můžu a, a tak jako. A, a vždy, vypadalo to z té smlouvy, že ten vydavatel je rád, že tu hru prostě mi může vydat. Jako, jo. To byl úplně neskutečný rozdíl. Takže, a, takže tehdy vlastně opravdu, vzhledem tomu, že tehdy bylo potřeba vylesovat na CD a dostat do těch obchodů, tak, a, tak si člověk nemohl moc jako vybírat. Jo. A, a, ten úspěch hry závisel vlastně na tom vydavateli. Sice prostě ta hra, teda žádný jako komerční trhák nebyla, ale ty si řekli, OK, máme tady jako šikovný studio a dali nám jako zakázku prostě další hru. Jo. My jsme si tady mysleli, že budeme dodělávat prostě hru, kterou, která měla být vlastně jako nějaký další díl série X.com. Pak se teda ukázalo, že se to nemenuje XCOM, protože tam na těch právech se nějak úplně nedohodli s těma jako s těma autorama toho původní XCOMu, tak se to jmenovalo Dreamland. A dal, poslali nám vlastně, a už to nějaký studio dělalo nějak docela dlouho, a nějak to nedodělali, takže jestli bych to nechceme dodělat my, a poslali nám k tomu materiály. No a my jsme zjistili, že ty materiály <laughs> vlastně vůbec nic není je to je taková jako slupka, jako aby mohli něco ukázat, ale že prostě jsou, je to pár jako v obrázku, animací a tak, ale že prostě žádný žádný opravdu jako design nebo nějaké jako vnitřky, jako nějaký mechanismy nebo, nebo byt jenom prostě nějaký jako použitelný kód pod tím není. Jsme říkali teda jako hm, dobrý, jak dlouho to dělali, by mě zajímalo, jak dlouho jako dostávali peníze na to, aby neodevzali vůbec nic. A museli jsme teda udělat jako vlastně úplně znovu. No a Tehdy, uh, tehdy, jsme se rozhodli, že teda to bude, že to uděláme teda ve 3D, já, protože už se teda ty hry dělají ve 3D. Mě to bylo trošku líto. Já si myslím, že tomu UFU by ještě jako ten engine to Original War uh, slušel a dal by tomu zase ten feel blízký k těm x který přece jenom byly prostě v té klasické izometrické uh, kreslené grafice. Mohli jsme tu hru udělat jako levněji a hezčejc, si myslím. Na druhou stranu by to byl technologický dluh, který by nás dohnal později. My bychom stejně dřív nebo později museli přejít na to 3D. Jako jo. Já jsem se tehdy podílel na, na, tom původním, úvodním designu, kde prostě byl ten příběh s tou jako biomasou, která nějak začíná obrůstat tu zemi a, a vlastně ničí tam ten život, nějaký ten, ty spory, které tam spadly a vlastně vyvraždili většinu země a ty centra odporu vlastně, jako proti tomu bojují a snaží se to jako potlačovat. Měl to tehdy asi několik konců možných a tak. A, ale, a, ale ještě jsem spolupracoval na vlastně v, v základu toho jako bojového systému, a, který byl takovou kombinací, dokud se nic nedělo, tak to bylo rytámový, aby člověk nemusel prostě vzít ty jednotky, posunout, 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 posunout a zase posunout, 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 posunout. To mi přišlo hrozně jako takový jako repetitivní, kteří to dělali. A, a, takže já tak všechny označím, kam je pošlo, oni tam jdou a ty uvidí nepřítele a teď se to zastaví a přepne se to do, do tahového módu, kde už opravdu člověk řeší nějaké jako, akce jednotlivých těch, jako, co budou dělat. Bylo tam i možnost jako, plánovat jako, víc těch příkazů za sebe a tak. Jako. Ale potom jsem vlastně na té hře už jako moc nepracoval, protože a, jednak teda jako, jsem říkal, že teda nejsem úplně schopný jako zaručit, kdybych měl ten projekt na starosti, aby se udělal v té době, kterou jsme museli slíbit, že to uděláme. Ona možná tak trošku počítala s tím, že v té hře už jako něco je. Jako. A, a, jednak a, a jednak vlastně jsme si říkali, OK, a taky bychom chtěli dělat nějaký vlastní projekt. A my, když to uděláme zase s vypěkým sil, tak budeme zase v situaci, že nebudeme mít nic a budeme muset zase vzít první, co nám kdo nabídne nebo co se kde namane. To jsme si ještě nemysleli, že od budeme dostávat ty peníze na vývoj a, a, a rozhodli, jsme, rozhodli jsme se, že teda já s maličkým, maličkou částí týmu začnu připravovat další projekt. No, pak se to jako zkomplikovalo, my jsme teda jako dva projekty, ten další projekt byl právě Vision a, a my jsme rozdělali tyhle jako dva projekty a mezi tím Titus slavně zkrachoval, neslavně a už jsme od nich nemohli ani čekat nic dalšího. A, my jsme měli jako v pokročilé fázi hru, kterou jsme jako pro ně dělali, která neměla tím pádem vydavatele. A měli jsme prostě rozdělanou prostě další jako hru, kterou, kterou, na kterou prostě, která, kterou, která byla ve fázi té ještě ani neměla to demo. No a to byly těžké doby, abych tak řekl. Ale ale krásné doby. A mně se hrozně líbila jedna věc, kterou jsem si pak uvědomil. A my jsme vlastně... A když jsme dělali to Original War, tak tam taky byla jako doba, kdy jako nebylo prostě, nebyly už prostředky a museli jsme jako a, říct lidem, sorry, teď ne, ještě nám nedali žádný peníze. Ale během toho vývoje toho Original Origin War nikdo neodešel z toho týmu tam prostě přibýval lidi, ten tým rostl z nějakých původních čtyř pěti lidí a možná šesti, jako tak se rozrůstal prostě na nějakých 20, 25, možná 30. A opravdu i, i v, době, kdy nebylo na ty výplaty a tak, tak nikdo nekl, tak to já to kašlo jako jo. A protože my jsme tak nějak jako tím žili. My jsme opravdu jako ono, nám nechodili jako lidi, jako který by přišel z jiné firmy. To tak jako nefungovalo tehdy. Nám přišli lidi, kteří vlastně jako ani jako netušili, že by mohli dělat hry. <laughs> a přestože prostě, to byl jako jejich, jako třeba, jako byl to jejich sen, ale jako, že ne, ne, uh, neměli nějaké jako zkušenosti, nebyl tady takový ten, jako, takový to přetahování nebo tak. Jako, jo. A ty lidi jako přišli a sdíleli ten náš sen, to bylo krásný právě, jo? že prostě my jsme jako se snažili tu hru udělat co nejlíp, jak, jak dokážeme. A, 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 ty lidi tomu byli ochotní obětovat jednak spoustu času, protože to nebyla jen taková jako normální práce, do které si člověk přijde, pak odejde, a už to nezajímá. A jednak fakt jako snést i poměrně jako drsné podmínky. A, No a těchto těch jako tvrdých dob nastalo v, tom, v té, během toho altaru víc a další právě byla v době, kdy teda se zjistilo, že UFO už nemá podporu vydavatele, protože vydavatel už v podstatě neexistuje. Tehdy právě se na scéně objevil Slávek Pavlíček, který to nějak celý prostě postupně jako zaintegroval do toho svého impéria a, a, a nechal prostě ještě jakoby a nechal prostě ještě ten Altar teda dělat ty svoje hry. Takže potom UFU After Mat, vyšel ještě Aftershock a Afterlight. A tam jsem se podíval tak jako částečně. Myslím, že u toho druhého jsem a programoval umělou inteligenci nepřátel a těch vojáků nebo tak. A, a, během toho třetího to už jsem jen tak sledoval z povzdálí, protože to jsme dělali pokračování Fish let souběžně s tím. No ale protože tady tohle říkám prostě pro server Vision .cz, tak se musím vrátit k tomu Visionu, protože to, byla, to, byla právě, to, to byl ten náš projekt, který jsme si chtěli udělat, který jsme si vybrali tak jako společně, že jsme si prostě představili, co bychom tak mohli dělat. A, a, myslím si, že naprostá většina lidí a tehdy ty RPGčka měla hrozně ráda, takže jsme začali připravovat teda v malém týmu ten projekt Vision. To znamenalo jednak jako vlastně a to vymyslet, i když samozřejmě to jsme jako už takým přemýšleli jako dávno i předtím, ale sepsat opravdu, začít kreslit prostě nějaký návrhy a jednak začít vlastně pracovat na tom engineu. A což vlastně teda byl podstatně vylepšený ten engine a z toho UFA, kde jsme teda přidali, to UFO bylo takový ještě trošku vyšedlý, tam jsme měli jenom černobílý světla a tak, a bylo takový jako i záměrně takový jako vošklivý, protože jenom když na tebe vlezou nějaký spory a udělají z tebe obludu, tak to jako moc hezký není, ale tady vlastně v tom Visionu jsme ta, to, udělali takový jako barevnější a začali jsme vlastně pracovat na nějakých ekosystémech a hlavně teda na tom příběhu. Ono, lidi si to už moc se nepamatuju, ale ty příběhy byly ve skutečnosti dva a ty, když jako máte třeba i na stránkách nějaký ty obrázky, tak oni se trošku jako míchají s těch dvou příběhů, protože ten původní příběh, kterým jsem jako začínal, měl takový jako zajímavý, jako takový zajímavý twist hned na začátku, a ten byl právě v hlavním hrdinou, byl takovej, a prostě floutek městský, který takhle jednou přijde domů z nějakého Flámu a čekají tam na něj nějaký dva prostě a, pánové, nějaký mniši. A teda, když ho přesvědčí, jak byste teda vyslechli jejich příběh, jako nebo no to, co mu chtějí říct, tak začnou s takovým jako opravdu fantasy kliše. Jako že a že teda jako jsou myši z nějakého řádu, který po mnoha století prostě sleduje, chrání nějaký proroctví a sleduje rodové linie, aby až přijde ten čas, aby věděli, kdo je ten vyvolený, a kdo jediný může jako to, a to, zlo zastavit. A, a, že ten čas teda přichází právě teď, jak se jako odmlčí a on tak na ně koukne a chcete mi říct, že ten člověk, co to může zastavit, jsem já. a, a oni řeknou ne, ten člověk asi před měsícem zemřel při epidemii tam v nějakém městě. A to je mu fakt hodně podobné. On to ještě skoro nikdo neví. <laughs> no a teď mu jako teda, na, jako prostě, prostě ho chtějí naverbovat a naverbovat na to, aby teda tu roli jako přijal, aby pro ty, jednak i ty, pro ty ostatní mnichy a prostě pak vlastně pro ten svět hrál roli toho jako zachránce. Že Oni ten klášter tam je vlastně připravený k tomu, aby toho vyvoleného jako vycvičil a poslal a, a prostě pomohl mu jako naplnit to proroctví. No a tady člověk může jako odmítnout, což by se většina lidí udělala, a ta hra skončí. A nebo teda může jako přijmout jako a pak vlastně ho teda odvedou do toho kláštera, tam začíná teda ta vlastní hra, kde on prostě jako se učí vlastně od píky ty, a ty jako ten volný klás a tak dál. Pak se postupně zjistí, že jo, ta ty hordy, co přichází ze severu, vedený prostě nějakým Demon Kingem s nějakýma prostě parohama, tak se zjistí, že a až vlastně ve začátku je to takový jako jo, prostě jako, jakože napínavý, ale pak jako ten ten týpek se spotká s tím Demon Kingem zjistí, že to je nějaká vlastně veskotočnická holka, která do toho spadla taky úplně jako a, a, že prostě musela, jako a že a, a, jako má teda tu zbroj rohatou, ale a jako to a, a, společně pak vlastně zjistí, že, a, že, celý ty proroctví jsou prostě bullshit. A, ale ve skutečnosti, že, tam, že na nich jako nějaký zrno pravdy vlastně je a že to zlo, který jako má zničit ten svět, vlastně vůbec není jako nějaká horda prostě rohatých bojovníků ze severu, ale že je prostě mnohem nenápadnější a mnohem takový jako temnější a ono tam byl už jako nějaký náznak jako v průběhu, a že třeba v nějaký zemi prostě se přestali rodit děti a někde vlastně jo, zmizeli třeba všechny ptáci a tak jako. A ta země vlastně takhle jako umírá nějakým jako, takovým temným zlem, který, se kterým pak oni se dají dohromady a pro kým mají bylo. Tam už to nebylo domyšlený, protože tam jsem to chtěl domyslet. Tak jsem si říkal, OK, jsou tam jako twisty, ale vlastně to jako není nějak epický, <laughs> jako, jo. A já vlastně chci, aby to bylo epický, jo, protože... Uh, protože ty epické věci, jako to, to hrálo s těma kliše, jako, a ty epické věci byly vlastně ty kliše a ty tam se zjistili, že vlastně jako nehrajou takovou roli. A tak jsem prostě v průběhu, jako, když jsem ho chtěl jako rozepsat, tak jsem ten, ten příběh zavrhl, protože když má člověk založený něco na nějaký jako vtipný premise, tak to jako neudrží pak celou tu hru. Jako, jo. Tak jsem pak přišel s vlastně nějakým jiným příběhem, kde opravdu ten hlavní hrdina je předurčen bojovat s nějakým králem démonů, ale ta jeho zajímavost je vlastně v něčem jiným. V tom, jak je prostě propleten časově těma právě zajímavýma postavami, které v něm hrají různou roli v různých časových rovinách. Tam je totiž taková ústřední scéna, kterou vidí třikrát během té hry, pokaždé z různých pohledů, ale pokaždé po vlastně z toho svého pohledu, protože on tam ten a, hlavní hrdina je třikrát a neví se to na začátku. Na začátku a je to noční můra nějakého malého kluka, kterýmu přepadly karavanu, ve které cestoval s rodiči a vlastně stal se sirodkem a pak ho vychovával nějaký starý válečník, který ho zachránil. A, a pak vlastně se tam ještě znova objeví, a zjistí se, že to je vlastně úplně jinak a že ty, co chtěli jakoby zabít, ho vlastně chtěli zachránit a pak se zjistí, že to je ještě úplně jinak a je potřeba zastavit ty, co ho chtěli zachránit, <laughs> protože by to způsobilo nějakou další jako katastrofu. A vlastně... Tak e, tohle to ale vlastně člověk pochopí až úplně jako na konci, jak se to tam celý jako zamotalo. A ta další vlastně ještě rovna časové smyčky je v tom, že zase je tam nějaký proroctví, který mají mniši jako na šálách. Oni mají takový šály a na nich mají prostě v, v, v sepsaný to proroctví. A to proroctví právě říká, že povstane nějaký král démonů a že je potřeba ho porazit. A když to prostě ta skupina skutečně udělá a jako setká se s tím králem démonů, tak se tam dějí takový trošku jako zvláštní věci, že ten démon říká něco jako ve smyslu jako, uh, jako tentokrát se vám to nepovede, o to jste už zase vy. <laughs> a oni pak zjistí, že už s ním jednou bojovali v minulosti, před mnoha jako staletími a že po té, co ho vlastně porazí, že to budou muset udělat ještě jednou prostě v nějaké jeho jako silnější podobě v té minulosti. Takže tam prostě projít potom nějakým časovým portálem a tam právě se začínají jako ty věci jako správně jako zamotávat jako do sebe, a kde třeba a oni sebou mají tu jako mladýho léčitele kněze a, a když pak prostě přijdou do, toho, do, té minulosti a tam ho jako znovu porazí, tak on jim uteče časovým portálem do budoucnosti a tam se zase znova buduje tu armádu. Proto tam pak, teda oni vědí, že už ho porazí, ale taky vědí, že existuje proroctví. Takže ten kněz si prostě urve takhle kus prostě svého oblečení, svého roucha a napíše na něj prostě to proroctví a to pak vlastně jakoby, to pak jako nosí jako ty šály, ty mniši prostě až do té jako až do té budoucnosti, taky se pak zjistí vlastně až někde úplně v závěru, že ten nejstarší kněz v tom klášteře tam žije už asi 900 let a že to je vlastně ten mladý mnich, který se rozhodl, že to proroctví bude jako strážit. Taky se pak třeba zjistí, že jeden z těch bojovníků, který, který je součástí té družiny, je pak tím, kdo zachrání toho mladého kluka při tom přepadu a vychovává ho ta postava je jako podobná, jo? Takže ten, ten hráč to jako může na to přijít, ale taky ho to nemusí vůbec napadnout, jako, jak to vlastně je. On pozná prvně toho strýce, takže pak že ta, ta, ta postava, kterou najmete do družiny, je ta mladší verze toho toho strýce, který ho celou dobu vychovával. A on to vlastně ten strýc, celou dobu ví, co se stane ale protože si pamatuje, že ten a, mladý o ničem nevěděl, tak mu to neřekne. <laughs> jako? A je tam spousta takových věcí, předmětů, které vlastně nikde jako nevznikly pořádně. Jo? A to jsem se pak představoval, že právě tyhle ty věci, některé ještě, jak budou titulky. Takže ty postavy to budou ještě říkat ze svého pohledu, během těch jako titulků nebo po titulcích a tak. Jako, jo? Že třeba ten mladý mích prostě, co tam a, pak žije těch 900 let, tak prostě a řekne, že prostě on umřít prostě nemohl, protože měl svoje poslání a přece jako neupustí svoje poslání a neumře, že jo? A takový jako věci. No, ale tohle bylo jako, tohle je jako zase, tohle je jako příběh, jako, jo? A, který je jako napsaný a prostě nějak jako danej, a tentokrát jsme opravdu jako udělali, aby, aby, tam jako navazovali ty, ty časové roviny a tak, tak vlastně jako poměrně pevně dané. ale to hlavní, co jsme na tom chtěli jako udělat jako zajímavě a jinak, byl ten způsob, jakým hráč vlastně ovládal tu družinku postav. A on tam měl jednu svou vlastní postavu, kterou ovládal tak nějak jako klasicky takovým tím klepnu sem, jako aby šla semka ta postava, jo, vyberu tenhle, ten, tuhle změnu zbraní, aby se teda vzal jinou zbraní a řeknu, ať použije tuhle zvláštní schopnost, zvláštní kombu v útoku a tak, jako. A ona to ta postava udělá. No a vlastně úplně stejně, sice ovládal i ty další postavy, že prostě vyberu tu postavu a řeknu ji, vem si tuhle zbraň a běž tamhle, ale ve skutečnosti to bylo tak, že když tohle to prostě jako řekl té postavy E, ten hráč, tak to neřekl ten hráč, ale řekla to ta jeho postava. Prostě jako když řeknu běž tam, tak ta moje postava řekne běž tam. Jako jo. A ono to vlastně není potřeba, že oni, mají nějakou autonomitu, oni jako uvažují sami, co by chtěli udělat. Ale když ten hráč prostě chce nějakou konkrétní věc, tak to ta jeho postava musí říct, té, té, a to interfejsově je to úplně stejný, jako bych ovládal tu postavu, kdybych ji ovládal jako přímo, ale znamená to, že ta postava to jenom jako vezme jako v potaz. Jo? A když je jako dostatečně loajální a když je to rozumná akce, tak je opravdu provede. Ale když je to přímo v nějakém rozporu s jejím přesvědčením, tak taky může udělat něco jiného. A nebo se tím řídit jenom jako částečně, jo, tady tím letím. Tady byl právě jako systém a nějaké jako umělé inteligence těch postav, a i když teda jsem tomu říkal spíš jako umělé hlouposti, protože to mohlo vést prostě k nějakým jako situacím, kdy se ty postavy jako nechovají rozumně, ale tak, aby to dávalo smysl. Takže většinou to jako většinou poslechly ty postavy, ale kdybych prostě poslal nějakou postavu, která se bojí prostě někde doprostřed nebezpečí, tak to prostě neudělá. Jo? A a, a podobný systém vlastně nebo stejný systém pak byl aplikovaný i na přátelé. Tam jde vlastně o to, že ta postava každá má nějaké množství, nějaký množství jako činností, které může dělat. A, a má množství, nějaký množství hledisek, ze kterých je jako, uh, zvažuje. Třeba uh, třeba hledisko osobní bezpečnosti. Tam je vždycky nějaká míra, s jakou to hledisko bere, takže prostě zbabělá postava bere, má, dává vysokou váhu osobní bezpečnosti, je odvážná menší, zbrklá skoro žádnou. Jo? A, a, a tak, takže prostě si to hodnotí, jako jestli tohle je pro ní bezpečný. Pak tam je třeba nějaký altruismus, jak moc tohle pomůže družině. Pak je tam nějaký osobní prospěch, jak tohle to moc pomůže mně a je tam, a je tam prostě hledisko právě loyalty, to znamená, a jak moc je to v souladu s tím, co po mně chce můj velitel, protože i ty nepřátelé měli velitele. Takže když tam člověk potkal prostě skupinku skřetů, nebo nějakých nepřátel, nebo z ale prostě nějakých nepřátel, tak to nebylo jako v běžné prostě hře, kde člověk jde a tam je prostě nějaký skřet, tak prostě v té jako hloupější hře ten skřet prostě naběhne na tu skupinku, nechá se zabít v nějaký trošku chytřejší hře, prostě a, s, přiběhnou všichni skřeky z, z okolí, nebo on se vrátí pro ně a pak jdou spolu a tak jako. A, ale pořád prostě takovým jako sebevraždným způsobem nabíhají na tu družinu. Tady, když se jako potkali, a, potkala ta družina s nějakou jako skupinou nepřátel, který teda na ně zrovna jako nečíhali nebo tak jako, tak vlastně ta skupina se jako, jak ta skupina těch hráčů, tak ta skupina těch, těch nepřátel se pro ně prostě do nějakého, jakoby, do nějakého, jako útvaru, který odpovídal tak nějak jako té situaci. Jo? Takže třeba vlastně, když ty hráči, jako, ty, ty postavy že nebezpečí, jak se trošku jako rozmístili, prostě ty, a, dopředu šliky, teda jako tankové a tak, jako a, ale vlastně ještě nic nedělají, protože Začít boj je poměrně jako výrazná jako věc, pokud teda jako a to není jako jasně daný, jasně jako cílem, že teda jako mají teda s kým mám bojovat. A ti druzí udělali vlastně to samý, jako jo, že a, si tam prostě jako stoupli a tak jako co bude, jo, ty čekají na rozkaz od velitele, jo, a velitel možná taky jako se není jako úplně jistý, jestli jako chce bojovat nebo ne. A teď prostě tam, a teď tam jako fungují ty, fungují ty jako jejich, ty jejich prostě povahy, takže takže prostě ta zbabělá postava tak pomaličku jako couvá dozadu třeba, jo? i ten třeba zbabělý jako skřet teda a jako to, jenomže oproti tomu jako velitel, a, jako ten většinou taky bývá zbabělý jako, u, u, těch, těch jako potvor, a tak mu dá rozkaz, a kde teda jako dopředu, jako, jo? protože ten a, velitel vlastně zvažuje, takým co ta postavy každá zvažuje, co by mohl udělat ze svého hlediska, tak ten velitel ještě zvažuje, co by ty postavy mohly udělat z jeho hlediska, <laughs> takže, takže prostě pro něj je dobrý, aby tenhle ten byl jako vepředu, a <laughs> tak ho tam jako teda pošle a tenhle teda buď poslechne, v na tom, jestli se víc bojí toho boje, nebo se víc bojí toho velitele, a, a vlastně tohle to mělo udělat takovou jako situaci, e, situaci prostě, která opravdu odpovídá, to no, jako odpovídá tomu, jak je to jako nastavený. A jsem se hrozně těšil, jestli s tím budeme hrát a právě nastavovat ty váhy, prostě ty možnosti a vylepšovat ty algoritmy. A ono, to, a ono to... Ono to, když fungovalo i v boji, tyhle ty věci potom už. A občas to dělalo nějaké trošku divné věci. Jako například, když někomu jako vyrazili zbraň, což se mohlo stát, tak se po ní najednou všechny postavy vrhly protože to nebylo na začátku ještě úplně, jako, už tam jako bylo, ale ještě to nebylo dobře nastavené. A ty postavy jako neměly jako nastavený defaultně žádný majetek. Takže prostě nemít nic a mít tamhle ten meč <líž> je jako nekonečně krát víc. <líž> <líž> a, takže to jsme jako necerekli a sakra, když už tam ten systém máme, jako musíme od začátku mít nějak iniciativní, protože aby si jako trošku jako vážili sebe, protože to, tohle hledisko, oni jako zvažovali i ty ostatní hlediska, ale to hledisko nemít nic a mít tamhle ten meč jako <líž> převáželo všechny ostatní. Jo? jo? a ono vlastně to vedlo i třeba k tomu, jedno z těch legisek byla jakási netrpělivost. Že z hlediska osobní bezpečnosti, jakýkoliv útok udělat, bylo jako dost nebezpečný pro skupinu i pro ně, tak to jako se jim do toho moc nechtělo. Ale to napětí a to, aby se něco konečně dělo, takhle s časem rostlo. Takže nakonec někdo třeba ten čípek jako vypustil a tím to začalo tam jela. Nebo to teda dal, dal ten příkaz ten a ten. Nebo třeba dal dát příkaz k útěku, jo? Nebo, nebo dal se tam prostě nějakým způsobem jako zkusit vyjednávat s těma, s těma nepřátelema. A, ale a, prostě jsem chtěl rozbít takový ten úplně standardní jako pattern. Ne, přátelé, prásk, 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 prásk může to být i zajímavý takticky, ale jako příběhově to jako nedává úplný smysl. Samozřejmě bylo to potřeba nastavit tak, aby k těm bojům došlo, ale aby k ním nedošlo takhle jako prvoplánově. No a s tím právě souvisel i ten animační systém, a, který byl poměrně a, takový jako ambiciozní, v tom, že měl umožňovat vlastně libovolnou animaci, abychom, ty, uh, abychom mohli ty jako scény jakoby uspůsobovat, když opravdu si bych mohl stoupnout tamhle a koukat tamhle, jo, a aby, uh, aby se dalo bojovat v různých terénech, jako aby, to, aby ty, aby ty vlastně animace nebyly úplně přesně jako předskriptovaný, jako, jo. A my jsme teda měli uh, systém, který nám umožňoval blendovat mezi sebou podobné animace. Takže já, když jsem měl uh, animaci, jak se mečem takhle, a animaci, jak se mečem prostě takhle, tak jsem mohl vlastně kdykoliv mezi tím, jako, a začal mít třeba tři animace, prostě sek z hora, sek odsaď, jako, a z toho se dal udělat jakákoliv animace vlastně mezi tím, jako, jo, tím pro protože ono tak opravdu funguje. Když člověk vezme tu animaci, jako, a přes ty relativní úhly těch kostí, tak opravdu mezi animací odsaď a prostě šikmou odsaď a zhora, jo, tak opravdu, jakoby, fungujou všechny ty mezi pozice celkem dobře, jako, jo, musí se pak dávat pozor. A tohle dělal a, a Finder, Radim Pech, což, prostě, ho za nejlepšího animátora, rozhodně, co znám, prostě, a, a s ním se hrozně dobře vlastně na těchto těch technických jako detailech jako pracovalo. A nebylo to jenom ty útoky, byly to třeba i kroky, jo, čem jsme měli jako uh, animace prostě pro krátký krok dozadu, pro krátký krok šikmo dozadu a tak. A z toho se pak dalo udělat úplně jakákoliv už ta animace. Jo? Jako, takže jsme dokázali udělat prostě, a v tom demo to bylo někde jako vidět, uh, že ta postava jde prostě šikmo, couvá šikmo do svahu jo? a vypadalo to poměrně přirozeně a přitom mohla bojovat s kýmkoliv. Tím, že jsme měli vlastně přesně daný i ty, uh, že mohla seknout kamkoliv tím mečem, tím, jak jsme měli prostě ty útoky prostě dolů, z stran nahoru, prostě na různé vzdálenosti a tak jako, tak se dalo opravdu říct, jako úplně přesně říct, sekně na tohle místo, jo, a tam byl takový systém stop ještě, který vlastně řekli, že to musel dojít do nějaký pozice a dělali se jako pospátku ty animace. Takže když měla seknout ta postava na tohle místo, tak se řekla, OK, abych sekla na tohle místo, budu v této animaci, tady budu stát, tady budu mít nohy, abych se dostal do, týhletý, do, těchto těch dvou stop, tak musím dělat tady tyhle tři kroky. Jo, a, a pak už to prostě přehrála. Čili to byl takový jako divadelní skoro jako, způsob. Pod tím běžel samozřejmě RPG systém, který říkal, a, jaká je uh, šance třeba na zásah, jestli to vykryje ten soupeř nebo uhne, jako, uh, jestli to udělá, kolik to udělá zranění a takové věci, prostě na základě nějakých statistik zbrojí a tak. Jako. Ale uh, ten systém to prostě spočítal a řekl OK, tak uh, tyhle dvě postavy útočí tady na tuhle tu postavu a ona obě ty rány vykryje. A teď jsme zase se to bralo odzadu a bralo se to odzadu od té postavy, která od, od toho obránce. Takže jak to udělat? Kdybychom udělali to, že ty dvě postavy jako zautočí jako nějak, a pak by se mohlo zjistit, že to jako se vykrýt nějak nedá. Taková animace, když vykryješ ty dvě rány, se udělat nedá. Ale tím, že tam byl tady tenhle ten divadelní jako přístup, tak ta postava prostě mohla klidně... A jsme řekli, OK, tak já teda budu v čase tomhle a tomhle budu vykrývat útoky. Jeden vykrýju takhle a druhý vykrýju takhle. Jo? Nebo prostě, nebo třeba takhle jako zezadu. Jako, jo? A teď ty Ostatně ty druhé dvě postavy si naplánovali ty útoky tak, aby přesně jako v tom správném okamžiku, no takhle já budu mít meč tady, pak budu mít meč tady, jako, a aby sekli prostě jako věrohodně vlastně jako do toho krytu, jako jo. A, a, ono to pak vypadalo jako hrozně cool, když vlastně ty postavy opravdu jako útočily nějak a ta postava prostě pak udělala prásk, prásk a vykryla obě ty rány, jako jo. A, ale... A, jako bylo to pak vlastně i v těch jako dalších jako částech té hry vidět, že to vypadalo zajímavěji, než kdyby, jsme to jako děla, kdyby te, jako bylo by těžké vymyslet, jako, jak to tam postava má udělat, kdyby nebyly dohodnutý. Když tam třeba bylo, když právě nějaká postava přišla o meč, tak jiná postava mohla vyhodnotit, že ona teďka v nebezpečí není, tak jí hodí svůj meč a sama se vezme třeba nějaký, od nějaký mrtvoly nebo, nebo se vezme nějakou jinou zbraň tak tam bylo právě ten, tady ta animace jako hození zbraně někomu jinému. A to vypadalo hrozně pěkně, protože zase se řešila od toho cíle. Takže ten, ta, postupra, ta cílová postava dostala jako, za úkol chytit zbraně. A tak udělal jako jako cool, řekl, OK, ta zbraň poletí tamhle a já ji prostě chytnu takhle. Jo? A, a, v tomhle okamžiku potřebuju, aby tady ta zbraň byla a ta druhá postava, co jí tu zbraň házela, pak mohla udělat, říct OK, tak já ji hodím tak, aby přesně v tomhle okamžiku byla támhle. Jo? Takže ona to pak prostě bylo takový, že tady házela zbraň, trošku se netrefala, to udělala, hop, a sebrala ji. Jako, jo? A, a, tenhle jako systém nám teda jako pak prostě umožňoval, že, že, tam budou jako takový jako vznikat sami od sebe takový jako pěkný jako scény. Nebylo to asi úplně jako dobrý rozhodnutí, protože pro demo jsme ty scény mohli ještě mnohem líp jako a s menší prací jako udělat. Jako, jo? A to bylo opravdu investice do toho, aby, aby pak jako ty, ty, věci vznikaly jako sami. Jo? A, a, ale jako, jak říkám, to vlastně jako nikoho úplně jako nezajímá, když tu, když tu hru člověk jako prodává. A byl tam pak v plánu ještě jako další, další věci, jak tenhle ten jako systém využít, protože ten systém jako, vždy, jako vždy z, té verze, co jsme měli, jako fungoval fakt pěkně a dal se použít prostě na kde co. Jo? Tím, že vlastně ty, a jednak, aby ty postavy, dneska je to už poměrně běžný, že ty postavy že jako se koukají tam, kam mají. Jako jo? Ale když jsme s tím jako začínali, tak to ještě jako nebylo úplně jako norma, takže třeba právě to, aby ta postava prostě neustále sledovala toho, jako na koho útočí, nebo, a nebo, třeba jenom věc, která je jako zajímá. A jedna z věcí, kterou jsem, vím, že to drobnost, jo? ale když se prostě nic neděje, tak ty postavy pořád jako něco chtějí dělat. Jo? Tam nebudou jako stát zmrzlé prostě v nějaké jako pozici. Ani nebudou jenom opakovat nějaké idle animace, ale to by jako ty reální postavy neudělali. Jo? Oni prostě klidně popojdou kousek. Něko, a tam jsem měl myšlený takový systém, že v těch jako herních lokacích a, budou definovány nějaké body zájmu. A, což třeba si člověk představí, já nevím, že tam je prostě nějaký, a, nějaká místnost, ve které jsou obrazy na zdi a stojí tam taková malá soška. A ten bod zájmu prostě má definovaný OK, tak tahle ta věc je dobrá prostě z téhle vzdálenosti a z těch úhlů zhruba. A, takže ta postava pak prostě, když jako se ne, jako nic neděje, tak třeba se kouká na ten obraz přijde, a musí přijít k němu, prostě pojede se z té správné vzdálenosti zhruba a pak prostě popojde a podívá se na další obraz a pak tam je prostě ta malá soška a ona k ní přijde a takhle se k ní skloní a prohlídne si. Jo? Protože tam je ta vzdálenost definovaná jiná a protože už má ty animace všechny, aby se mohla kamkoliv koukat, kam kamkoliv přijít. Nebo vymyslí, že bude dělat něco třeba úplně jiného. Vymyslí si třeba, že si sedne a bude si upravovat čípy. A i takováhle animace se bod, vygeneruje ten bod zájmu, takže jedna postava si sedne a prostě upravuje si šípy prostě tam a, a, ta druhá postava prostě jde a kouká chvilku na ní, jo, protože prostě jako, <laughs> je to, generuje to ten bod zájmu. A, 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 fakt jsem jako doufal, že tady z tohohle toho jako vznikne fakt takový pěkný jako živý systém, nebo já nevím, třeba Body nebezpečí tam byly definované. Prostě, když člověk je někde v nějaké místnosti a jsou tam dveře, tak to je definované, jako, když je to v nějakém bojovém prostředí, jako, prostě zkoumají někde nějakou prostě pevnost nebo tak. A, nebo tam chodba, tak ty postavy každou chvilku koukají do té chodby, jako, jo, pro jistotu. Jo. A, Protože je to, je to definované jako ten bod nebezpečí a vlastně tak trošku jako hlídkujou. Jako, jo? jako že prostě pak je to, mě to přestane bavit, někam se půjdou kouknout, ale pořád ještě jako koukají občas na, ten, na to, jestli tam jako někdo tak nepřijde. Jo? A, a prostě mi to přišlo, jako, že když už tenhle ten systém udělá, tak pak jako se ty lokace můžou dělat zajímavý poměrně jako zadarmo, jenom tím, že tam nadefinují ty body zájmu. A že to může vytvářet zajímavé jako situace. A kromě toho teda takhle. Tohle zní jako poměrně jako ambiciozně všechno, ale samozřejmě, že jsem, že jako jsem se snažil být realistický a zase jsem se snažil ubírat jinde. Jako jo. A jel jsem tak jako dost podle svých preferencí, jak to tak dělám jako vždycky. Takže třeba ta hra neměla nějaký rozsáhlej jako rozsáhlý svět, celý vymodelovaný, a, ale měla jenom nějaké jako ty zajímavé lokace. A takže když člověk někam jako šel, tak šel jako po mapě a buď prostě se najednou text, došlo k encounteru, takže se to lovnulo. A lovnulo se třeba, já nevím, přepadení na cestě, situace. Nebo došli prostě někam do nějaký lokace a tam se tak pak jo, ta se loadla, ta zajímavá část, jako, jo, A že bychom prostě modelovali všechno mezi tím, anebo udělali jako nerealistické kratičky ty spojnice, to jsme jako nechtěli, jo. A, a, nejvíc to bylo ten prostě patrný uměst. Myslím, že až Zaklínač Trojka byla první hra, kde mě bavili město. <laughs> kde mi mě bavilo i město. Jako jo. A já, hraju, já mám vlastně rád takový ty bojový RPGčka a tak, jako, jo, kde, jo, kde člověk prostě vyřeší nějakou situaci, nějaký boj, pak, prostě, jo, pak se třeba s někým popovídá, pak prostě vylevluje a tak, jako nabere se schopnosti, nakoupí. Ale vždycky, jako, když přijdu do města, <laughs> tak se že ježiš, teď jsem už nechce hrát. Jako, jo spousta postav, s kterými bych možná mohl promluvit a nejspíš bych nic zajímavého nezjistil. Jo? Teď prostě, jo, jako, a spousta práce, kterou s tím měl ten tým, jenom proto, aby tam, jo, a to město se vypadá hrozně nerealisticky, protože tam jenom pár baráků, na to tak tam to fakt už problémy, a, a, vypadá to jako, že prostě projít ho a zjistit, co všechno se tam jako schovává, což nejde, tam za možností bude strašně moc práce, jo. Takže jsem si říkal, OK, tak tuhle tu práci všechno ušetříme. Město bude moc pěkný obrázek města s význačnýma lokacema, prostě tady je obchod, tady je radnice, tady je nějaká podzemní krypta. Tak jak na mapě se rozhoduju, kam půjdeme, tak tady se vlastně přijdeme do toho města, rozhodnu se, kam jako půjdeme a ušetříme s tím spoustu práce, která může být vlastně v důsledku i kontroverzní. Jako jo. Takže já pak klepnu tady na ten obchod, buď prostě se mi načte jako interfejs uh, toho obchodu, nebo se mi tam třeba načte lokace toho obchodu, ale už jenom, už jenom ten vnitřek a jakmile prostě kliknu na dveře, tak jsem zpátky na té na mapě a toho města. A podobně tam bylo ještě několik jako dalších takových jako konceptů. Třeba knížky. Ve spoustě her a si člověk může najít jako knížku Historie Severu 3, Historie Severu 4 <laughs> a tak jako, A může si jako všechny přečíst. Já to jako beru, je to prostě je lore té hry, ale mám radši, když ten lor té hry vlastně člověk získává tím hraním, jako tím, co ty lidi říkají, a ne, že se to musí jako prostě někde přečíst, vlastně, když chce zrovna hrát. Takže knížky jsem říkal, taková klasická proprieta dámy tam, ale nebude je číst ten hráč, budou je číst ty postavy. A když tam něco zajímavého najdou, tak to řeknou, jako jo, nebo to budou citovat třeba ve vhodné chvíli. Jako, aha, to jsem četl tady <laughs> v té knížce, co jsme našli. Tohle je ten <laughs> hrad, který a tak dál. Jo, jakože, uh, takže vlastně uh, ta knížka je jako předmět a nejspíš si vezme někdo, kdo prostě vlastně jako, koho to jako zajímá. V tý, kdo je ten jako chytrý v té družině <laughs> a ten si teda jako, jako přečte. Jo, a je to jeden, z jedna z těch činností, co vlastně můžou dělat jako v downtimeu, když se nic neděje, že furt vytahuje tu knížku a prostě chvilku si čte, jako se schová. A, a, a jo, to, co, když mluvím o předmětech, o rozdělování předmětů, tak a, to jsem tamhle taky vymyšlený. A ne, je to jako by zábava do nějaké jako míry, a spíš to jako mám pocit, že to jako natahuje tak ten, ten, gameplay, že po boji je vždycky potřeba pozbírat všechen ten loot. Jako jo, a, která jako člověk zmáčne ten alt, aby to, to vysvítilo a pak to všechno pokliká, nebo, nebo teda ještě tam musí jako prohledat ty mrtvoly a prohledat ty skříně a tak jako. A jako jo, dobře, a asi to jako je zábavný, protože z nějakého důvodu prostě to vykrádání trhliček nechali i v tom takový načetři, kde to, <laughs> nebo, nebo Hogwarts Battles, kde to působí jak pěst na voko jako jo. <laughs> protože jako, člověk tam zachrání někomu jako, a zachrání mu prostě pole před něčím a pak prostě dá ukradne mu hrábě. Jako, pardon. A, ale jako tohle jsem si říkal, že teda jako, udělám taky trošku jinak a, a, vlastně po boji, nebo když byla ta vhodná příležitost, tak tam byl jako jeden z těch příkazů pro celou skupinu, nebo třeba pro někoho, a byl prostě prohledejte to tady, jo? A na to byl pak jako, oni se prostě ty postavy se jako rozběhly a opravdu jako hledali. se svýma animacemi prostě tamhle ubrali prostě, tu mrtvolu, tamhle koukli pod postel, tamhle prostě rozbili zámek, utruhli prostě a vzali ty a, věci a tak. A pak to jako všechno donesli do takového speciálního jako interfejsu s lootem. No, jo? Jako, respektive to donesli jako do té jako, místnosti nebo tak, jako volili nějaký ten vod a tam to prostě jako snesli a pak tam byl sociální interface na rozdělování těch, těch pokladů, jo? kde vlastně se ten hráč rozhodl, komu co jako dá z těch věcí a mohl tam nechat ty věci, jak se vezme, jako kdo chce, prostě, protože jako je jenom ponese. Ale to vlastně bylo, jako, to, to, to bylo jako společný, ale ty postavy měly i svůj osobní majetek. A oni potřebovali čas od času, aby jim ten hráč něco jako dal, opravdu tohle, tohle si necháš ty. Jako, jo? a, a aby teda se udrželi tu lojalitu a prostě nebyli jako nespokojení, že dlouho nic nedostali a nebo že dostali nějakou blbost a, a tak podobně. Zase záviselo trošku na povaze těch postav a, a jak moc měli to hledisko to, toho to osobního prospěchu a co chtěli vlastně, co je zajímalo. A ty předměty pak ale vlastně jakoby opravdu vlastně nemohli s nimi dělat, co chtěli. Takže a je mohli třeba prodat a koupit si nějaký jiný, nebo si prodat a koupit si prostě uh, jiný hadry, nebo si prostě nechat udělat účes v kadeřnictví jako, jo, za ty prachy. To už jako to člověk pak jako neovládal, když, jak říkám, jo, oni když tam ty příkazy, uh, ty příkazy byly, uh, levým tlačítkem se dávaly příkazy a pravým tlačítkem se dávaly negativní příkazy. Takže když třeba člověk jako věděl, že tahle ta postava jako, je zbrklá a ten boj jako začne, tak mohl prostě na ten boj v vratu postovat klep, klepnout pravým na bojuji a znamenalo to nebojuji. Nebo když prostě a věděl, že ta postava prostě jako už, když už má pocit, že jako už je to v podstatě dořešený ten boj, tak už začne obírat ty jako, ten lůd sbírat, tak nezbírej lůd. Jako, jo? A, a, nebo aby třeba nepoužívala ohnivý kouzla ta postava nebo něco takového, kdyby to mohlo být nebezpečný a neví, to, a neví to ten hráč, nebo už na to jako dojeli. My jsme z toho samozřejmě udělali, proučili toho dema hlavně to, co je vidět, a to je prostě ten, a, to byl ten jako animační bojový systém. A ty ostatní věci byly takový jako hezký sny, a, a kterým už jsme k jejich realizaci jsme se nedostali proto, tu hru jsme udali takovým jako divným způsobem. My jsme teda jeli s tou hrou na, nějaký jako, na nějakou akci, která přímo byla určená k tomu, aby tam vývojáři našli ty svoje, ty svoje publishery. A to, to, to bylo, v té době ještě nebyly takový ty, nebyly notebooky pořádně, nebyly takový ty jako plochý monitory, takže jsem se pamatuju, jak jsme na tu prezentaci šli s takovým obrovským vlastně CRTčkem <laughs> a tak. A samozřejmě s počítačem <laughs> taky jako běží a tak. No a tam jsme pak jako seděli a ukazovali to těm lidem a oni říkali, hm, jako tohle je pěkný a tak jako. Ale pak jsme vlastně zjistili, že to je poměrně jako marná snaha. Myslím, že nám to někdo od Electronic Arts nebo Microsoft řekl rovnou, říkal, kluci, to, co děláte, je moc pěkný. Jako, mně se to třeba osobně fakt líbí, ale my, když budeme prostě chtít RPGčko do portfolia, tak zajdeme tam za Bajovérem nebo za někým prostě, <laughs> za nějakýma vývojářem, který už mají prostě track record, že jich udělali několik. Jako. <laughs> A, a takže vám přejeme jako hodně štěstí tady s kýmhle, jako jo. Ale pak, byl, pak byly, tam, byly tam nějaký firmy, kterým se to fakt líbilo, těm lidem. A, a nakonec v podstatě jsme se, to jednání nejslibněji vypadalo uh, CDV, to jsou nějaký rakouští, byly rakouští vývojáři, ne, uh, publishery. A tam se to jako hodně líbilo vlastně osobně tomu jako uh, řediteli té firmy. Ale pak se ukázalo, že ještě radši by byl, kdyby to bylo víc jako gotik. A gotik je teda otevřený svět. <laughs> jako, jo? A to my jsme tam teda jako ani náhodou neměli. Ale oni, že by nám na to dali peníze, aby jsme to tam jako dodělali teda. Já jsem také nevěděl, co dělat, protože já jsem vymyslel tu hru tak, aby jsme ji dokázali udělat. To znamená, že tam budou jenom ty jako uzavřené lokace, které se dají krásně nadefinovat, jako, které se zvládnou jak technicky, tak jako obsahově a, a dělat jako velký svět, No a uh, nakonec jsme to jako zkusili a vlastně to další demo, který jako vzniklo toho uh, Visionu, teda mělo už jako nějakou jakoby, uh, mělo nějaký jako městečko jako teda a nějakou krajinu kolem. Technicky jsme to jako nějak jako zvládli, ale říkám, tím, s tím obsahem je to problém, jo? že tam opravdu člověk už musí toho udělat jako hodně. Ale, ale nevím, jestli bychom to dali nebo nedali, ale nedostali jsme přeji co zjistit protože sice nám jako zaplatil tady vývoj tohle dema, ale ten ředitel, který tam byl asi 20 let, tak v té době vlastně skončil a nastoupil tam někdo jiný a toho to vůbec nezajímalo vlastně, co děláme, <laughs> takže zastavit. Myslím, že vlastně to byl takový jakoby svým způsobem vrchol týmí práce v těch jako videohrách. No a mezi tím se stala jako jedna věc, která, kterou jako jsem nečekal. Jo. A já, který celý život prostě dělám hry pro díky, tak se mi podařilo prostě udělat hru pro širokou veřejnost, prostě, která funguje úplně super.